ale tohle je to symbolický moment, jako by letěli ti Američané právě k té Moravské ostrově, tam sice leží opačným směrem, ale to nevadí. Děkujeme jim. Velitelem posádky tohoto letounu je kapitán Dawson. Takže letadlo, prosím, přiletělo až z Ramsteinu z Německu, abyste věděli. Jo. A my věříme, že to je právě nácvik na příští rok, na to, aby proletali letouny jiného kalibru. Tak děkujeme.